vážení přátelé, sledujete televizní vysílání města Příbor. Pokud jste nás naladili poprvé, pak vězte, že vás čeká nejprve blok obrazových zpráv, poté dokument o stavebních akcích města a ve druhé části teletext. Některými diváky je možná teletext trošku opomíjen. V každém případě v něm naleznete programy divadel v Novém Jičíně i v Ostravě. Pozveme vás na výstavy do okolních měst, pro děti a mládež máme pozvánky do Domu dětí v Příboře i v Kopřivnici. Dozvíte se nový tip na dobrou knihu. A pečeteli cukroví na Vánoce, určitě vám přijde vhod recept na voňavé sušenky a poradíme vám, jak skladovat perníčky a spoustu dalších věcí. A nyní už blíže k našim dnešním obrazovým zprávám. Uvedeme šotce setkání sedmdesátníků v katolickém domě v Příboře. V krátkosti se podíváme na půlkolonu do Domu dětí Luna, pozastavíme se nad letošním podzimním počasím, dostaneme se na lekci stolování mezi frekventanty kurzu společenského tance, v zápěti změníme prostředí a ocitneme se mezi fotbalisty na jejich valné hromadě, uvidíme zprávu z víkendu pro moderní ženy pořádanou oddílem aerobiku tělovýchovné jednoty Příbor, děti z klubu Sluníčko se předvedou, jak umí zdobit perníčky, a nakonec zpráv nebude scházet zajímavý rozhovor o Kapském městě, které navštívil se svými svěřenci kulturisty Pavel Satek. Dokument o stavebních akcích bude pokračovat třetím dílem, a tudíž rokem 1994. A nyní už vám přeji příjemnou podívanou. Ve čtvrtek 6. listopadu 1997 jsme zamířili do banketky katolického domu v Příboře. Setkalo se zde 36 mužů a žen, kteří letos oslavili nebo teprve oslaví své 70. narozeniny. Přišli na pozvání Sboru pro občanské záležitosti v Příboře. Slavnostního uvítání se ujala paní Ludmila Pustějovská a ta také uvedla vystoupení dětí z mateřské školy na ulici Lidické. Děvčátka a chlapci za pomocí svých učitelek bez ostychu a studu zpívali, recitovali, hráli. Za své milé vystoupení si zasloužili vřelý potlesk oslavenců. Jakmile děti odešly, promluvil k sedmdesátníkům místostarosta Jan Monsport. Pozdravil všechny jubilanty a popřál jim do dalších let hodně zdraví. Předseda Komise pro občanské záležitosti Jiří Miška pozvedl číši a pronesl slavnostní přípitek. Následovalo předávání gratulací hostům. Jeden za druhým přicházeli před ostatní a kromě přání pevného zdraví a všeho nejlepšího si odnášeli kytičku karafiátů a keramický hrníček s jejich křestním jménem. Jedinou povinností jubilantů bylo zapsat se do kroniky a svým podpisem stvrdit svou účast na této slavnostní akci. Po oficiální části následovala volná zábava. Hrálo se, povídalo. Něco málo se vypilo a také snědlo. Občerstvení stejně jako v loni připravovali včetně pečení cukroví členky Sboru pro občanské záležitosti. Věříme, že všem, kteří neváhali a pozvání přijali, se večer strávený v katolickém domě líbil a na závěr jim i my přejeme hodně štěstí a hlavně zdraví do dalších let jejich života. V pátek 7. listopadu se poprvé od zimní plesové sezóny rozzářil velký sál katolického domu v Příboře mnoha světly a zaplnil se elegantně a slavnostně oblečenými mladými dámami a pány vesměs v doprovodu rodičů a sourozenců. Už zřejmě tušíte, že jsme se dostali na půlkolonu kurzu společenského tance a výchovy, který letos organizuje Dům dětí a mládeže Příbor. Půlkolonu svým tanečním vystoupením zpestřili tanečníci na slovo vzatí, Tereza Žárská a Jiří Socha. Oba trénuje Radim Kahánek. Jedno číslo střídalo druhé, až nakonec přišli na řadu opět tanečníci žáci. Mladí muži v bílých rukavičkách a slečny ve většině případů v krátkých šatech či sukničkách se snažili ukázat, co všechno se za pár lekcí kurzu naučili. Někteří budili dojem, že výuku tanců vůbec nepotřebují, jiní se pohybovali po parketu s jistým respektem, všem to však slušelo. Pokolikáte letos Dům dětí a mládeže už pořádá taneční? Tak taneční letos pořádáme už po páté a jako každý rok nám to vedou manželé Sirkovi z Kopřivnice. Kolik chlapců a dívek se vám letos přihlásilo? Takže letos se nám přihlásilo 48 chlapců a dívek. Kolik za letošní kurz zaplatili? Letošní kurz stál 660 korun a páry nebo sourozenské dvojice měly slevu na 600 korun. Co všechno v této ceně je zahrnuto? Takže v této ceně je zahrnuto 9 lekcí, půlkolona, kolona a lekce stolování. Dnes jsme na půlkoloně, kdy se koná kolona? Takže dnes se koná půlkolona a 5. prosince, to je v pátek, od 7 hodin večer, máme kolonu. Dnes jsme na půlkoloně, co všechno máte pro své hosty, to znamená většinou pro rodiče, připraveno?
Takže dnes, jak už jste viděli, bylo vystoupení tanečního páru z taneční školy Kopřivnice pana Radima Kahánka. Pak budou mít ještě jedno kolektivní vystoupení a pak vystoupí sám pan Kahánek osobně. A ještě pro naše vlastně účastníky jsou připraveny soutěže, které budou taky ohodnoceny. Děkuji vám za rozhovor. Není zač. Přestože je kurz méně naplněn než v loňském roce, na půlklonu se přišlo podívat a pobavit se 126 platících diváků. Zdá se, že si s námi letos počasí čas od času pěkně pohraje, pokud nelije jako z konve fouká silný vítr. Na Lysé hoře naměřili v noci ze 6. na 7. listopadu v nárazech vítr 30 metrů za vteřinu a v Mošnově 7. listopadu ráno 25 metrů za vteřinu. A právě tento vítr nadělal v našem městě hodně neplechy. Podebral měděnou krytinu na střeše budovy gymnázia a ze dvou strany schrnul jako papír. Ráno o 7:30 k havárii vyjeli příborští hasiči. Část plechu, kde hrozil pád na zem, museli hasiči rozstříhat a spustit na půdu. To, co šlo, narovnali zpět a snažili se co nejlépe přichytnout podkladu. Během dopoledne hasiče na střeše vystřídala stavební firma a opravu dokončila. Týžden byla zjištěna také stržená krytina střechy na školní jídelně na ulici Dukalské. Střecha byla narychlo zakryta igelitem, který náporům větru sice odolával, ale neodolal. Až v úterý začala na střeše pracovat odborná firma z Kopřivnice. Ve středu měla lepit IPU, ale vzhledem k silnému větru a drobnému dešti nemohly být práce provedeny. Počasí a zřejmě i nedostatek materiálu zabránil firmě střechu důkladně zabezpečit proti dešti a tak se stalo předpokládané. Ve čtvrtek ze stropu jídelny spadly první kapky vody a v pátek ráno už kuchařky vylévaly z jídelny plné balíky vody. Voda tekla na podlahu skrz dřevěný strop podél světel. Na dotaz ředitelky základní školy na ulici Dukalské, kdo zaplatí zbytečně vzniklou škodu včasným nezakrytým střechy, se jí dostalo odpovědi, že snad pojišťovna. Pátek 7. listopadu 1997 se v Domě dětí a mládeže v Příboře setkali frekventanti kurzu společenského tance na lekci stolování. 30 přítomných chlapců a děvčat se v první části večera dozvědělo od paní Antonie Mockové, odbornice na stolování, vše potřebné k tomu, aby se mohli při návštěvě restaurace cítit co nejistěji. Výklad začal snídaní a tím, jak a v čem jí podávat. Následovaly informace o servírování a konzumaci dalšího jídla, svačiny, polévky hlavního chodu, a bokem nezůstalo ani podávání různých pochutin přinášených číšníky ve speciálních nádobách. Dostalo se i na konzumaci špaget, kuřat, ryb, různých mořských živočichů a na ochutnávku vína a nakonec na placení. Mladí lidé budou mít možnost znalosti z této lekce využít zanedlouho, o vánočních svátcích. Všichni totiž dostali přesné instrukce o tom, co nesmí na vánočním stole z hlediska jídelního servisu scházet, z jakých skleniček si mohou připít různými druhy vína, jaké sklenice použijí na nealkonápoje a tak dále. Měli jsme pocit, že i dospělí by někdy podobnou lekci stolování potřebovali. V závěr povídání, kdy už mladé dvojice netrpělivě čekali na raut, si vyslechli, jak se na takovém rautu chovat a co si počít s talířkem, ubrouskem, vidličkou, pečivem a nakonec jídlem. Raut byl slavnostně za asistence manželů Sirkových, vedoucích kurzu, zahájen a mohlo přijít zřejmě to nejlákavější z celého odpoledne – hostina. Tabuli se vším všudy s obloženými mísami, splněnými rajčaty s aspiky, s mísami ovoce, zeleninovými saláty a pečivem připravovali pracovnice domů dětí. Na první pohled bylo znát, že lekci stolování zvládli i oni. A na závěr několik rad pro naše diváky. Pečivo na rautu se nikdy neukusuje, ale ulamuje. Kuře můžete jíst konečky prstů, ovšem v tom případě by vám číšník měl přinést nádobu s vodou, ochucenou citrónem, v níž se elegantně omyjete. A pokud se stane drobná nehoda, nezmatkujte, nezlobte se, vše se dá v klidu vyřešit. V pátek 14. listopadu letošního roku se konala valná hromada oddílu kopané tělovýchovné jednoty Tatra Příbor. Do budovy na stadion TJ přišlo z 60 pozvaných fotbalistů 33, pozvání přijali i hosté, tajemník městského úřadu pan Petr Hemala, za tělovýchovnou jednotu pánové Luboš Jurečka a Ladislav Tišlík, za sponzory pan Jaroslav Erle. Hlavní zprávu přednesl předseda oddílu Jan Šimíček. Oddíl kopané má 4 družstva. Muže hrající v první B třídě, v polovině sezóny jsou na 2. místě, družstvo dorostu v první A třídě, tí jsou zatím na 10. místě v tabulce, žáci hrající okresní přebor si drží 3. místo a Benjamínci soutěž nehrající. Benjamínku je registrovaných 32, ale asi 20 kluků navíc přichází zahrát si jen tak. Mužstvo Benjamínku oddíl trénuje letos poprvé. O hospodaření hovořil Vladimír Koliba. Uvedl přesná čísla na straně příjmu i výdajů, konstatoval, že v pokladně oddílu jsou 4 koruny 60 haléřů, na účtě necelé 4 tisíce.
Hovořil o financování dopravy, o občerstvení pro hráče, kdy na jednoho připadnou za rok necelé 200. Poté následovala diskuse, v níž se opět hovořilo o penězích. Ze situace, do níž se příborský oddíl, stejně jako jiné oddíly TJ dostal, je patrné, že bez sponzorů Kopaná dál fungovat nemůže. A to i přesto, že chodí na stadion měsíčně kolem 600 diváků, velkých i malých. Že oddíl odehraje 150 zápasů za rok a úspěšně reprezentuje město Příbor. Pan Tišlík diskusi vysvětlil, jak vypadá finanční situace v tělovýchovné jednotě. Zatím výdaje převyšují příjmy o necelých 140 tisíc korun. Tělovýchovná jednota hradí oddílům plyn, elektřinu, vodné, stočné, pojištění budov a plat správce budovy. Víc bohužel TJ oddílům dát nemůže. Ačkoliv téma finance převažovalo, přece jen jsme slyšeli například poděkování adresované panu Procházkovi z Kopřivnice. Poděkování za jeho skvělou práci a výsledky, již se mu podařilo za 1,5 roku trenérské práce dosáhnout s příborským mužstvem mužů. Na závěr bychom chtěli pozvat všechny milovníky Kopané na hřiště TJ. Máme pro vás jeden předběžný tip. 31. ledna bude v 11 hodin zahájen zajímavým zápasem mužů Příbor Tichá turnaj o pohár starosti města. 14. a 15. listopadu 1997 uspořádal oddíl aerobiku tělovýchovné jednoty Příbor s vedoucí paní Drahomírou Sadkou akci pro dívky a ženy z blízkého i vzdálenějšího okolí. Pátek večer 88 příznivkyň akvagymnastiky strávilo na bazéně v Kopřivnici. V sobotu se ženy sešly v tělocvičně na ulici Štramberské v Příboře. Přestávku, kterou si dámy po prvním ranním cvičení zasloužily, zpestřila modní přehlídka. 4 atraktivní děvčata předvedla sportovní soupravy z různých materiálů. Modely, mezi kterými se objevily i soupravy pro sportování venku, v terénu, soupravy na aerobní cvičení a další. Mnohé z přihlížejících žen se tak mohly přesvědčit, že i ve sportovním mohou vypadat kouzelně a přitažlivě. Módní přehlídku uváděla Marie Vantuchová, která oblečení na akci zapůjčila. Celé sobotní dopoledne a den předtím se všem s pečlivostí vlastní věnovala paní Marta Benešová z Nového Města na Moravě. Její cvičení v takzvaném lady stylu tělo sice rozhýbe a protáhne, ale nezničí. Paní Marta jako odbornice přesně ví, kdy namáhavý cvik vystřídat jiným. Tato kouzelná 65-letá žena plná energie a elánu, který by mohl závět kdokoliv z nás, byla na závěr dopoledního cvičení odměněna obrovským aplauzem a poděkováním za to, že do Příbora přijela. A co účastnice víkendu pro ženy? Jak se cítíte po dopoledním cvičení? Cítím se moc fajn, bylo to perfektní. Měli jsme tu perfektní cvičitelku a jako je to fakt skvělé. Jste tady poprvé? No tady jsem poprvé, ale chodím cvičit na kalanetiku do domu dětí a mládeže kvůli páteři, ale tady to bylo skvělé. Zase jiný pohyb a perfektní. Přijdete příště? Určitě jo, určitě. Jak se cítíte po dopoledním cvičení? Já unaveně. Skvěle. Já taky skvěle. Jste tady poprvé? Ano, na víkendu pro ženy jsem poprvé. Taky poprvé. Já už po druhé. Dokázala by si srovnat předcházející víkend pro ženy a tento? No, myslím, že oba víkendy byly stejně vydařené, ale na tomto víkendu bylo jednou asi tolik lidí než minule. Byla jsi včera i na plavání nebo na cvičení v bazénu? Ne, na plavání jsem nebyla ani teď, ani minule. A vy dvě na plavání nebo na cvičení v bazénu jste byli? Já jsem byla na cvičení v bazénu včera. Jaké to bylo? Fantazie úplná, skvělé. Odpočinula jsi, protáhla se? No určitě jsem si odpočinula i protáhla, i jsme si zaplavali, takže všechno dohromady. Relaxace bezvadná. A nakonec se vás zeptám, přijdete příště? 100%. Určitě. Taky, přijdu. Takže já vám děkuji. Mezitím, co jsme se ptali, se v patře Fit Centra podávala vynikající krutí prsíčka se zeleninovou oblohou. Šéf kuchařem byl Pavel Satek. Dobrou chuť vám přeji a zeptám se vás, jak vám chutná. Perfektně. A vám? Taky. Je to dobrý, opravdu. Jak se cítíte po procvičeném dopolední? No dneska dobře, horší to bude zítra. Dobře. Jste dnes ve Fit Centru poprvé na podobné akci? Na podobné akci poprvé, ale jinak cvičit tady chodím. Přijdete příště na víkend pro ženy? No podle toho, jak to bude vypadat zítra. Tento víkend pro ženy pořádaný oddílem aerobiku v Příboře byl doposud nejúspěšnější. A už teď se těšíme, čím nás překvapí příště. Někde se o 2. listopadovém víkendu cvičilo, jinde peklo. 14. a 15. listopadu se v Domě dětí v Příboře sešel klub Sluníčko.
Na programu měl v pátek večer pečení perníčků a jejich následné zdobení. 12 dětí, z toho 3 kluci, vykrajovali zvonečky, květinky a jiné obrazce z připraveného perníkového těsta. Plechy s cukrovým putovaly do trouby a po vychladnutí je děti zdobily pomocí špejlí sněhovou polevou. A že je to bavilo, bylo jasné na první pohled, jak se jim dařilo. Posuďte sami. Zanedlouho by se měly rozvonit perníky i ve vašich domácnostech. Nebojte se do jejich pečení a zdobení zapojit své děti. Že vám v kuchyni překážejí, budete překvapeni, jak dokáží být hodné a šikovné. Pavel Satek byl v roce 1997 jmenován na základě konkurzu šéftrenérem juniorské reprezentace Svazu vzpírání České republiky. Spolu se svými svěřenci se 29. května až 6. června 1997 zúčastnil mistrovství světa ve vzpírání v Kapském městě. Čím na vás Kapské město, to znamená hlavní město největší provincie Jihoafrické republiky, nejvíc zapůsobilo? Podívejte se, dá se to říct jednoduše, krátce a věcně, výstavbou a čistotou. Jak jste se cítil v přítomnosti Jihoafričanů? Chovali se k vám přátelsky nebo naopak byli uzavření? Asi takhle, mají úctu k Bělochům, jinak jsou přátelští a jsou takový veselí. Je to úplně něco jiného, jak třeba my se bavíme doma. Jsou strašně spontánní. Čím se projevovala tato veselost nebo spontánnost? No třeba na soutěžích to bylo tím, že dovedli ocenit každý výkon závodníka a dovedli se i roztančit, jo, před halou a tak dále. Takže si myslím, že to nám trošku třeba chybí i u nás. Jak jste snášel subtropické podnebí? Velmi dobře, protože jsme tam byli v období v květnu, koncem května a začátkem června. Extrémy tam určitě byly, ale v podstatě to podnebí bylo jako u nás, protože ráno bylo kolem plus 5 stupňů, v poledne sice plus 28, ale v 6 hodin večer už bylo tma, takže se to dalo snášet. Obloha vymetená, krásně svítilo sluníčko tak jako u nás. Jinak netroufám si říct, co by tam bylo dál, protože ta vegetace je opravdu nádherná, která tam je. Říkáte, že vegetace je nádherná. Každé vlastně přímořské město bývá zelené. Platí to tedy i o Kapském městě? No, fantasticky. To je úplně něco nádherného, protože jsem si prošel spoustu kilometrů kolem pobřeží moře. Je to nádherná zeleň, jsou to opravdu subtropické rostliny, které tady neznáme a třeba co my pěstujeme na Vánoce jako vánoční hvězdu. Je to strom, který dorůstá 10-15 metrů. Dokonce mám i fotografii, kde jsem pod tím stromem vyfocený. A tyto stromy rostou na ulicích nebo mezi domy? Rostou mezi domy, na ulicích, parcích, všude. Fikovníky pěstujeme taky doma a jsou to obrovské stromy, které tam rostou. Bananovníky jsou v parcích, jo? Takže opravdu to se nedá srovnat s vegetací, která je u nás. Je to nádhera zkrátka. Město bylo založeno v roce 1652. O 14 let později vyrostla první pevnost. Měl jste vůbec možnost navštívit některou z historických památek Kapského města? Určitě měl, času bylo spousty. Nenavštívil jsem tuhle tu pevnost, i když vedle ty pevnosti byla sportovní hala, ale navštívil jsem dvě muzea s moderním uměním muzeum a potom jsem navštívil muzeum tradice jako Afriky a vůbec našich předků a tak dále. To se nedá povídat, to byste museli všichni vidět. Metropole, o níž hovoříme, je metropolí se strojírenským, loďařským průmyslem. Vyváží diamanty, zlato, je to přístav vlastně rybářů. Je toto všechno znát na životní úrovni obyvatel? Obrovsky. Lidi jsou tam strašně spokojení. Poměrně cenová relace, kterou jsme propočítávali na úrovni České republiky, záleží však na tom, kolik vydělávají a ti lidi vydělávají nepoměrně víc jako u nás, jo? Ti, kteří chtějí pracovat. Pochopitelně se tam setkáte i s extrémy, že jsou tam geta určitá a tak dále. Ale to je i u nás, si myslím. Ale tato země oplývá zlatem, diamanty, protože jsem měl možnost letět přímo nad diamantovými poli a to je obrovská rozloha, která jako zaručuje této zemi prosperitu. V čem obyvatelé žijí, v jakých domech? Tak Evropané, kteří se tam přistěhovali, mají tradiční
přízemní rodinné domečky, krásné se zahradkou, perfektně udržovaná zeleň. Pak jsou tam kolem pláži vybudované činžáky, ovšem nepočítejte, že to jsou činžáky třeba panelového typu, jak jsou u nás. To jsou výstavné baráky s balkony a tak dále. To se zase nedá srovnávat s naší výstavbou, které říkáme my u nás králíkárny třeba. Jo? A ty takzvané paneláky, každý je jiný nebo všichni jsou stejné? Má to určitý smysl. Neexistuje to, aby tam třeba byl jeden dům takový a druhý takový. Vždycky je to komplex 3 až 5 domů, které tvoří takové malinké sídliště a spoustu zeleně kolem toho. Hřiště pro děti, všechno zabezpečení pro vyžití toho volného času těch občanů, za který si pochopitelně nic neplatí, že to užívají. Takže nám ještě na závěr řekněte, co vás v nejbližší době čeká právě ve vzpírání. Co mě čeká? Podívejte se, teď jsem udělal výběr juniorské reprezentace do 20 let pro příští období. Je to dlouhodobý cyklus až na olympiádu do roku 2000 s tím, že první velký závod juniory čeká mistrovství světa v květnu v bulharské Sofii. Můžu vám sdělit i to, že v užší nominaci je můj odchovanec Milan Kaplan. Já vám přeji hodně úspěchu a děkuji vám za rozhovor. Děkuji. V roce 1994 byla v Příboře dokončena řada stavebních akcí, s nichž si připomeneme nejdříve ty, jejichž investorem bylo město. V roce 1994 došlo z důvodu zahájení výstavby první etapy domu s pečovatelskou službou k přemístění památníku Sigmunda Freuda. Původně se uvažovalo o 3 místech, kam by mohl být památník umístěn. O parku, o prostoru u letadla na ulici Frenštátské a o prostranství za městským úřadem. Zastupitelstvo nakonec odsouhlasilo 3. variantu jako nejdůstojnější. Památník přemístila firma Nosta, a to nákladem 300 000 korun, včetně úprav. Slavnostní znovuodhalení památníku se uskutečnilo v září 1994 v době, kdy v Příboře probíhalo sympozium věnované Sigmundu Freudovi. Piaristická kolej je významnou barokní budovou našeho města pocházející ze 17. století. V 90. letech prochází postupnou rekonstrukcí rozdělenou do několika etap. V roce 1994 firma Stavex Opava opravila střechu kláštera. Byla odstraněna nevhodná plechová krytina a nahradila ji speciální eternitová krytina nakoupená v Německu. Kromě toho musela být vyměněná část dřevěných konstrukcí, které byly v dezolátním stavu, a v některých místech kláštera, například nad ředitelnou základní umělecké školy, se opravovala i stropní konstrukce. Dílo stálo včetně nákupu veškerého materiálu 10 milionů 300 tisíc korun. Vzhledem ke stáří budovy školy na ulici Jičínské město nechalo vypracovat statický posudek, který potvrdil původní podezření, hrozilo zřícení stropů. Stropy musely být vyměněny, a to v co nejkratší době. Práce prováděla firma Jeník Příbor. Původní stropy byly odstraněny a nahrazeny novými. Současně s výměnou stropů firma provedla i další práce. Obložila tělocvičnu, vymalovala, natřela dveře a další. Pouze nátěr střechy a oprava expanzní nádrže se týkala už roku 1995. Celkové náklady na opravu školy se vyšplhaly do výše 8 milionů 76 tisíc korun. Prostor kolem kostelíka svatého Františka byl vysvěcen jako pohřebiště v roce 1623. Byly pro něho typické litinové kříže na hrobech a krásné kované lucerny s barevnými skly. Během posledních 30 let starý hřbitov chátral a kamenná zeď, která hřbitov měla chránit proti vandalům, se rozpadala. Proto bylo nutné přistoupit k její rekonstrukci. Práce získala romská firma Karol Lukáč z Ostravy. Zeď se musela zbourat, očistit, vybetonovat nový základ a novou zeď postavit ze stávajícího kamene. Následovalo vyspárování zdiva a osazení betonové hlavice. Celkem náklady na tuto akci, která se dokončovala v roce 1995, dosáhly 354 tisíc korun. Ve městě Příboře už řadu let působil loutkový soubor Beránek. Při stavě budovy M-klubu se myslelo i na tento soubor, a tak v přízemí vzniklo pěkné loutkové divadlo. V 90. letech bylo první patro budovy pronajato soukromé osobě a vznikly problémy s jedním společným vchodem. Jako jediné řešení se ukázalo vybudování nového vstupu a s tím i nových šaten. Práce o celkových nákladech 80 tisíc korun prováděl Metoděj Beran. Každoročně vždy 5. května se někteří z nás scházejí na ulici Jičínské u sousoší, které je věnováno obětem první a druhé světové války.
Protože většina jmen příboráků uvedených na pomníku nebyla čitelná, akademický sochař Pavel Drda pomník v roce 1994 opravil a osázel ho 2500 novými písmeny. O kousek dál na ulici Jičínské stojí socha Panny Marie, nazývaná také Mariánským sloupem. Její zrestaurování provedl akademický sochař Miroslav Machala. Oprava stála 68 tisíc korun. V roce 1994 bylo rozhodnuto o zrušení mateřské školy na Benátkách a o její přestavbě na zvláštní školu. Tuto stavební akci měla na starosti Novojická stavební společnost. Musela se změnit velikost jednotlivých místností, postavením nových či zbouráním starých příček, postavilo se nové sociální zařízení a řada dalších věcí. Mluvou stavbaře šlo o tzv. Nové dispoziční řešení budovy. Rekonstrukce stála 400 tisíc korun. Stejně jako roce předcházejícím, i v roce 1994 pokračovala plynofikace města, tentokrát na ulici Bezručova. Technologickou část zajišťoval plynostav Nový Jičín a stavební pan Sudek z Kopřivnice. Akce stála 300 tisíc korun. Na ulici Janáčkově firma Nosta v roce 1993 dokončila plynofikaci a v roce 1994 dokončila kanalizaci, veřejné osvětlení a položila živičný povrch. Na ulicích Okružní a Gagarinova se rekonstruoval městský rozhlas. Domovní správa se v roce 1994 zaměřila na Benátky a přistoupila k výměně rozvodů užitkové teplé vody a k rekonstrukci anténních systémů na jednotlivých domech. Kromě toho nechala na náklad 1 milion 700 tisíc korun zastřešit dům číslo popisné 1352 až 1355 na ulici Štramberské. Práce vykonávala firma Jeník Příbor. Z akcí jiných investorů, kam město nezasahovalo, si připomeňme alespoň opravu kostela svatého Františka Serafinského. Rekonstrukce zahrnovala statické zabezpečení objektu, renovaci velmi poškozeného krovu a výměnu střešní krytiny, novou fasádu, vnější i vnitřní výmalbu a osazení vstupních dveří. Hodnota díla dosáhla částky 847 tisíc korun. V témže roce byla provedena oprava kaple blahoslaveného Jana Sarkandra a oprava fasády a nátěr kostela svatého Kříže. Obě akce stály 125 tisíc korun. Na ulici Nádražní je postavená kopie sochy Jana Nepomuckého. Originál je uložen v kostele svatého Kříže. Kopii zhotovil akademický sochař Miroslav Machala o nákladu 140 tisíc korun. A na závěr už jen stručně. V roce 1994 byla postavena nová plynová kotelna na Masarykově gymnáziu. V Borovci vyrostla nová čerpací stanice pod názvem Špok. Byly opraveny fasády 10 domů na náměstí a nejbližším okolí, generální opravou prošel dům číslo popisné 592, na ulici Okružní vznikla nová prodejná potravin. A to je dnes od nás vše. Příště se dozvíte něco víc o roce 1995.